Takže čau lidi, já vás vítám zpátky a vítejte u mého třetího let's playe. Dneska si uděláme, tak, no hlavně si vypečeme to železo, co jsme minule našli a nějakou taky farmičku si uděláme. Souhlasíte? Tak super. Jestli se... Doufám, že se vám ty předchozí let's playe líbily. Jo, já tady zničím ten sapling, už mi tady zavazí. Tak. Šup, otevřu si to a tady super železo. Dřevěné uhlí. Jo, super. Tak to je dobrý. Takže já si jdu nakutat nějaký ten čutr. Teď jde o to, že kam půjdu kopat. Asi tam, kde jsem našel ten iron, tam to bude podle mě nejlepší. Jo. Já to teďka chvilku stopnu, než tam dorazím. Tak stopuju. Tak už jsem tady. Tak. Tady bylo to uhlí. Tam to... Ty vado. To vypadá dobré. Vyzerá dobré. Ju, železo, železo. Super. Konečně mám aspoň trochu železa, aspoň na meč a krumpač. Nebo na kýbel. Je další železo. Je další železo. Tyjo, tady je tohle je železný důl. Super, už mám 8. Mám 8 železa. 8 pravého čistého železa. No tak tady už to končí. Super. Pro mě je to dobrý znamení. No trošku lagy. Tam dolů se vydám trochu pozdějc. Zhruba tak... Možná ještě dneska to stihnu. Tak, tam to mám. Trošku udělám šup. Šup, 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 šup. Tak ale už by mi z toho mohly padnout nějaký semínka. No vlastně semínek mám dost, že? Zatím bude stačit. Tak, tamhle na té hoře je můj milý dom. Ty vodo. Taky vám přijde takový divný, že se mi tady pořád kolem baráku loudají tady ty krávy, pořád ty stejný, tady kolem toho. Že by to byl jejich soukromý baráček. Super, už mám další XPčka. A jo, to je dřevěné uhlí. Si dám zatím do čestky. Super, tady mám tu hlínu. Pardon, zase kvůli frapsku. Tak, a mohl bych si tady ještě... To zničím, tady tu torčku. Dám si ji někam jinam, protože dám si ji třeba sem. A zkusím si to tady jako ještě dozadu udělat. Tady dozadu. O, co to? No, tak to jsem nečekal. Takový štěrk tady. V pohodě. Podíváme se, co tady všechno je. Je, uhlí. Ha. Uhlí jak nadělanýho. Se mi bude hodit. Ty vado, tady toho je.
jsem z toho vykutal. 18, dobré. Dobro, došli. Šup, šup, šup. Zase trošku menší lak kvůli frapsku jsem si nevšiml. Se omlouvám. Už se to budu snažit teda hodně kontrolovat. Když tak, jestli se vám na těch let's playích něco nelíbí, tak mi do komentářů napište, jako co se vám na to nelíbí a já se to pokusím spravit. Ježišmarja, další uhlí. Další uhlí. Pořád uhlí. Ale železo je taky dobré. Šup, šup. Tak. Kurma jsem vylez. Jo, turma jsem senka vlez, že? Tak. Hop. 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 Tak a asi si to začnu rozšiřovat jinou stranou. Tak. Šup. Železo, teda šutr, hlína, šutr, bla, lopata. Tak. Raz, dva. Jak jsem říkal, že si udělám nějakou tu farmičku, tak si udělám tu motiku, že budu dneska potřebovat. Šup. Tady jednička. Jo, ještě nějaký ty šatráky na kamennou zítku. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, ještě jedno si udělám. Tak, 18, to bude stačit. No, tak já se jdu rovnou vyspat. Tak. No nic. Tak. Teď kde bych to začal dělat? Asi tam nějakou tu rovinku si udělám. A nebo tak. A tady mám to sekeru. Šup. Tak, zase trošku menší lak. Frapsko se mi pořád zastavuje, ale už je to lepší, protože už to není tak hrozný. Tak, tady zhruba bude ta moje ta. 2, 3, 4. Šup, tady, kde mám ty semínka? Tady. No, ale aby mi to vyšlo, tak potřebuji asi ještě jedno semínko. No, super. Konečně. Pardon. 4. 1, 2, 3, 4. Tak, tady bude voda. 3, 4. 1, 2, 3. Tak, tady si udělám ještě jednu na vodu. Udělám ještě jeden žlábek na vodu. 3, 4, tak. Super. A nějaký semínka si tady pak přidám potom, později. Tak, jak už mám to železo udělané. 1, 2, 3, na kyblíček. Jestli vemu tady tu koženou helmu. Super. 2, 3, 4, 5. Šup, mám koženou čepku. Kybelík. Na kyblíkách je
ještě dobrý, že se jako nevypotřebovávají jako třeba meč a tak. To je na nich dobré. Super. Bélík. Se teďka trošku nalítám, tak já to stopnu a až to budu mít, tak to zase zapnu, jo? No tak jo, no. Šup. Tak já to pozastavuju. Jo, čau. Tak, už jsem to dodělal. Tak. Hop, hop. Šup, kyblík si oddělám. Jo. Šup, šup. Jaký to dřevo si natěžím. Jo, to si... Tak, mám to tam. Oh, pardon. Já se teďka fakt omlouvám, já jsem si toho fakt nevšiml, že nenatáčím. Mrzí mě to. Fakt se omlouvám. A hop. Tady si vytěžím to dubový dřevíčko. Šup, šup, šup. Hop, hop. Sakra. Okalim na to je moc velký a na takový ty ultra rozvětvený. Je tady pěkná loučička. Nádherné. Tak. Když mohl bych se podívat ještě po nějakých jeskyních, jestli tady nejsou. No, slunce už sice za chvilku bude zapadat, ale mě to neodradí. Prostě to tady musím prozkoumat. Jsem zatím prozkoumal tamto. Jenom tamto. A je vidět, že jsou tady. Je, vajíčko, super. Ty vodo, hory. No tak tady by mohlo být železo. A momentálně u sebe nemám krumpáč, takže se vrátím domů a nějaký ten krumpáč si seženu. Jej, dáma, ne. Já jsem láma. Už tam letím, už tam pádím domů z lesa. Letěj bacily nad horama, mávali veselé ručičkama, mávali ručičkama. Tak, už jsem zpátky. Tak, teď nevím přesně, jo, ten krumpáč jsem chtěl. Nevypeklo se mi nějaké železo, ne, nevypeklo. Tak. Tak. A musím si pohnout. Ty vodo, no tak to jsem tak vychytal. Ten obří jump. Šmara, tady je úroda kráv, ne železa. I když možná tam najdu i diamanty, no. Asi těžko. Možná tak zlato. Maximálně je další vajíčko. Další vajíčko. A jo. Jsem zde. Je. Vidíte tam toho uhlí, kolik tam je? Hlavně nesmím zapomenout. Kam jdu a kde, jako, kam jdu a co je mým cílem. Můj cíl je železo. Starodávné a pralidmi používané železo. Tam nic není. Dobré. Si tam jdu vytěžit tamto uhle. Tak udělám si to uhlí a pak... Tyjo, další jeskyně. Taký jeskyní systém tady. Já to teďka trošku stopnu, až se tam dostanu. Takže potom zase. Čau.
jsem zde. Ale jo, to je pěkná jeskyně, ale už začíná být noc, že? Tak to je trošku nevhodné. No možná slyšíte mýho bráchu, jak se chláme, on má totiž puštěnýho fantomase a on se přitom prostě neudrží smíchy. Protože on se fakt už musí chlámat. A on se prostě musí chlámat a je to trošku na to. Je to prostě trošku trhle. Tak. No, přemýšlím, že už natáčím asi docela dlouho a tohleto asi trošku zastavím. Tak. Šup, zastavuju. Tak. Jsem to tady dotěžil a mám z toho 29 uhlí. Což je pro mě docela velmi úspěšné a asi teďka budu hodně spěchat domů. Hlavně přes vodu nechci. To vůbec nechci, protože to totálně brzdí. A teď přemýšlím, jestli to mám domů stopnout. Ne, to už je kousíček, takže stopovat to nebudu. To asi bude trošku bez komentu, tady ta část, protože já už se chci jít vyspat. Vyspat se chci. No, momentálně hraju na Peaceful. Jestli byste chtěli vědět proč, já tam už mám baráček. Tak jestli byste chtěli vědět proč, to teda řeknu. Přece jenom není úplně dobrý pocit, když něco stavíte, přijde k vám creeper a odbouchne vám to a musíte začít celý od znova. Já to znám. Já to znám a vím, jaký to je a je to nepříjemný, tak až to tady všechno dostavím ty svoje ty blavoli a všechno to, tak teprve si začnu na to, teprve pak začnu hrát na normál nebo na easy, ještě se rozhodnou, pak mi když tak můžete napsat do komentářů, jaký podle vás herní mod je lepší. Tak. Nevím jak vy, ale mně se ty sněžný biomy, já je jako kdyby moc nemusím. Mně se na nich nelíbí to smrkový dřevo. Nevím, jestli vám se líbí, ale podle mě jsou z nich teda pěkně hnusný, divný. Z Jungle Strom, ty vole. Je taká kráva tam. Tam radši lozit nebudu, to až později. Když no, mohl bych se tam možná podívat, ale nemám krumpáč, takže radši nebudu riskovat. Tak, ježišmarja, tady kolem těch sněžných biom. Ty vole. Ty krávy si nějak moc troufaj. Tak. Myslím si, že už natáčíme tak poměrně akorát. Stačí to tak, aby to bylo dobré a aby to nebylo přehnaný zas. Ježišmarja, další jeskyň. Ne, to není další, tady v té už jsem byl hnedka v prvním díle, jestli jste si všimli. A víte, co se mi tady ten ostrůvek, ten je takový roztomilej. Tak, se tady na něj podívám. Mně se hrozně potom ještě líbí pouštní biomy, mně se na nich líbí tady takováhle atmosféra, no. Tady prostě samý ten, jak se to jmenuje, bambus, jak říká Ježíšek, bambus lidi. Tak. Ježíš
ještě se na té své farmičce trošku poohlídnu, jestli už mi tam nenarostl nějaký ten, abych si když tak udělal cookies. Mňam. Tak. No, ještě mi to nevyrostlo, ale za chvilku už to bude. Tak v příštím díle už to budu sbírat. Tak doufám, že se vám video líbilo. Komu se video líbilo, tak jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Komu se nelíbilo, tak nezapomeňte dát dislike. Odběr potěší a uvidíme se u příštího dílu. Tak čau.